No, jak já tvořím. Ráno vstanu tady a dělám si hrnec kafe a všechno se tady zapálím a dělám od nějakých 9 do té doby, než to vlastně hotový, no. Mám u sebe nějaký dva skvělý asistenty, se kterými pracuju, a Krištofa Kudláčka a Ninu Klempererovou, a s nima tak nějak si tady matláme celý den a vyrábíme ty moje figury a lidi. Já jsem vlastně vytrénovaný klasický sklář, který začal v 93. roce v různých fabrikách, a pak jsem se pomalinku vlámal do toho modelování toho skla, což mi vlastně, čeho jsem vlastně zůstal, a kvůli tomu jsem vlastně potom odjel do světa, abych měl víc možnost se učit a mít takový ten větší prostor na to dělat to svoje, což tady ta možnost taková dřív nebyla. Tak já se věnuju takové speciální technice, která je o vlastně modelování té lidské tváře nebo té určité věci vlastně zevnitř pomocí takových různých nástrojů. Je to ta skleněná bublina, manipuluje skrz takovou díru na hlavě a pomocí těch nástrojů se vlastně jako vytlačuje, prostě, kde člověk potřebuje dostat ten tvar. To je velice náročná technika. Technika se velice rozmohla po světě. Ale je to prostě daný i tím, jak ty lidi jsou zruční. No. To fakt už jako byl úplně jiný level v té práci se sklem, takže to je fakt důležité, aby ty lidi měli v sobě nějaký to porozumění toho materiálu fakt jako dobrý, aby potom mohli dál vlastně pokračovat tady v té další věci. No. Tak my jsme tady vlastně v bývalý oranžerii, která byla postavena před nějakýma 300 lety, myslím, 300 lety. A je to součást komplexu maltezských rytířů, tu na Velkopřerovském náměstí, a jsme schovaní za Lenonovou zdí. A tady to místo kamarád objevil asi před čtyřmi, přesně asi před 4 lety, a ty první 2 roky jsme spíš se bavili s mateřským řádem o tom, jak se tady to místo dá pronajmout a využít, a postupně nějakým zázrakem ta věc prostě jako začala fungovat. Chtěl bych popřát všem lidem z Prahy 1 do nového roku, že je to nejlepší, hodně zdravíčka, a přijďte se sem podívat, jste všichni zvaní.